úplně nevypili, to vybijeme. Dědek. Řekni dědek. Dědek, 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 dědek. Dejme to. A ona pak říká dědek. Kde je bába? Vany. Vany, kde je bába? Tam je bába. Paci, paci, paci. Paci, paci, paci. No paci, no paci. Co to dělá babina? Kde je bába? Řekni bába. No asi máme svoje pořád, viď?